Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty, které nám buď přišly do nabídky na náš web absolutecardcollector.cz nebo mě osobně do sbírky. Dneska tu máme karty do nabídky, jsou to karty, které přišly mně na prodej, je to další část, vlastně to je zásilky z USA. Nachystal jsem si pro vás sérii Black Diamond. Jak vidíte, jsou to silnější karty. Ty karty mi přijdou fajn, protože samozřejmě ten box je dost drahý, pohybuje se kolem nějakých 5 až 7 tisíc, je tam pár karet, takže ne každý tohle otvírá, protože ty tam kolikrát nejsou tak vzácné, a jako třeba v jiných sériích jsme mohli vidět, ale karty jsou to krásné, proto si myslím, že na kusovky je to fajn. Jako první tu mám tady krásnou rookie řadovku Shayna Wrighta do 349, jsou vlastně poslední 2022-2023. Ještě si myslím, že bude mít co říct NHL, jeho čas zatím úplně nepřišel, ale tady jsou vlastně rok předtím a 21-22, těch je tam asi nejvíc, ty vypadaly takto, můžete porovnat s tomhle tmavé a na tom John Tavares. Tady Patrick Kane bude označený, jak vidíte, má tady takovou vadu, ale myslím si, že to mají všechny jeho karty. Všech těch 349 kousků má tuhle tiskovou vadu, myslím, že ještě Aaron Ekblad to měl dokonce přímo tady v tomhle místě, nebo tady. Teď si nejsem jistý, takže tady Kane. A u nás hodně populární brankář Marc-André Fleury za Chicago, myslím si, že lákavá karta. Pak tu máme Rocky James, Lucas Raymond, jsou parádní inzerty. Nováčkovské Henry Lapierre, jsme možná prohodit ty dva. A Diamond Stars, tady je myslím u Lonska trošku škoda, že tohle by mělo být nějaký kdyby lepší insert a v podstatě to vypadá jak nějaký subset nebo trošku upravená řadovka, nicméně to jako nekazí kvalitu té karty, ale člověk by možná čekal trochu více. A tady teda Nathan McKinnon do 249 a Diamond Legends je vlastně to stejný design, jenom změněné. Změnění název a temu silený. A určitě pěkné karty a myslím si, že letos třeba vypadají Black Diamondy trochu lépe. Co tu máme dál? Tohle už bude zajímavější karta, tohle je insert, takhle by měl vypadat Winter Classic Memories, je tady takový jak kdyby plíšek a je, nevím, jestli to úplně uvidíte na té kamere, v něm je vlastně logo Winter Classic a fotografie Davida Pastrňáka. Nádherná silná karta, to si myslím, že je super, je teda bez limitu, jsou to Black Diamond 2021, parádní kousek za mě. Tak se zase vracíme 21-22, tuhle kartu jsme dokonce myslím měli, podařilo se mi se na docela levně, takže Shane Corson si Saku Koivu. Je zajímavější z pohledu toho, že je to vlastně nováčkovská karta a je to Diamond Debut Relics Jeremy Swayman. Také populární brankář u nás, sběratelsky. A tady máme manufakturu, je to Team Logo Jumbos, ale myslím si, že je to fajn, je to Paul Coffey a poskladáte si vlastně někdy logo All Star Game, paráda. A nakonec jsem si nechal nejlepší kartu z téhle hromádky, je to 1920 a je to Rookie James, Kyle Makar v parádním stavu, 87 z 399, takže nováčkovská karta a Kyle Makara, že to porovnáte třeba s těma posledníma, neříkám, že to jsou špatný, ale tahle vypadá o dost lépe. A zároveň taky, když to porovnáte třeba s Young Guns, která je výrazně populárnější než tahle karta, a je to možná na zvážení, neříkám, že je to špatně, ale tyhle je jenom 399, jsou z velmi drahého boxu. Za mě jsou o dost hezčí než Young Guns. Série už má nějakou tradici, asi ne takovou jako Young Guns, ale ta cena jasně hovoří, pokud byste kdyby prodávali pro Young Guns. Takže tuhle si ženete levněji. Trošku mi to nedává smysl, samozřejmě chápu to, co jsem už psal a říkal několikrát o té prestiži, ale tohle je prostě za mě super karta. Mám radost z ní, už hned jak jsem to měl v ruce, jak jsem přemýšlel, že bych sbíral ty Rocky Gems, je to drahá série, limitované kousky, ale
To bych takhle mohl sbírat všechno a nic bych vám do nabídky nedal, to bychom asi moc dobře nefungovali. Takže jsme u Colorada a přejdeme na sérii, která je vlastně vkládaná do Black Diamondu i do Ice. Tady je vlastně Exquisite Collection. Myslím si, že jsou, ty nevím, jestli nejsou v nějaký v kapech, přiznám si, že tu kapu neotvírá, ale, takže netuším, ale myslím si, že hlavně jsou teda v Black Diamondech a v Upper Deck Ice. Ty poslední se mi líbí. Tak Nathan MacKinnon do 299, silná řadová karta, ale nádherná. Tohle si myslím, že je 100% z Ice. A to je Cole Perfetti, tohle máme i podepsaného. Já jsem vzal i tu základní variantu do 299. To je ročník právě z roku Kyle Makara Filip Zadina, který se teď rozehrává v novém působišti v San Jose. Je to krásná silná ruky karta do 290 Filipa Zadiny. A tady máme nějaký Winnipeg. No tady Patrick Laine, 27 z 99 a to jsou Exquisite 18-19, vypadají moc pěkně. Laine teda moc pěkně nevypadá, ale ta karta celkově působí dobře. A původně jsem snad myslel, že je to i Gold Parallelka do 99, ale byly takhle základ zlaté do 99. A zůstaneme u Winnipegu. Podařilo se mi získat aktuální Exquisite a collection materiál, je to Connor Hellebuyck a je to nádherný patch. 9 ze 49, takhle krásná karta, to jsou vlastně 21-22, ty exquisitky vypadají opravdu parádně, takže tenhle krásný kousek Hellebuycka. A zakončíme to další ruky kartou, kterou bych srovnal s tím Makarem, opět zase možná malinko méně cená, že je to vlastně Exquisite Collection, Exquisite Moments, takže na tom vychází i normální hráči. A je na tom i Cole Caulfield do 399, je to z jeho ruky ročníku, takže proto ta cena je kdyby malinko nižší v tom, že vlastně je to, tohle je přímo ruky James, tohle je insert, krásný insert a je na něm Caulfield v jeho ruky ročníku, to možná malinko rozdíl, ale tak je to opět nádherná karta. Takže velká radost tady z toho Hellebuycka, nejhezčí karta pro mě ten Kyle Makar, super David Pastrňák a ruký insert Cole Caulfield. Takže všechny tyhle karty přidám vlastně zároveň s tímto videem, takže se na ně můžete mrknout na webu, po případě dát nabídku jiné ceny a podobně. A my si dáme soutěž, opět stále soutěžíme o tenhle box Premier 21-22, soutěžíme vlastně až do konce roku, stačí být odběratelem našeho kanálu, proto byste získali tenhle box za nějakých 6-6,5 tisíce korun. A odpovědět na následující otázku. Jak vidíte, je to jednoduchý dotaz, a jakmile odpovíte, získáváte jeden hlas do závěrečného losování. A pokud odpovíte i na jiná videa, vlastně v období od října do konce prosince, získáváte hlasů více a máte tak větší šanci tenhle box získat. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, čeká nás určitě ještě nějaký showtel a už si pomalu chystám i 22 minut a absolut price point a projevili jste zájem i, to 5, i o to 5 karet, takže nějaký nápad tam taky mám, takže na víkend se chystám natáčet, uvidíme si příštím týdnu, bych vám to postupně zveřejnil. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.